Ahoj Smeky a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau, tady jsem, jo. Dneska tady máme Escape, kde budeme utíkat konečně od nějaký i babičky. Vždycky utíkáme jenom od dědečka. Takhle, dneska tady máme babičku, teda dost vošklivou, uslintanou, ne, ale zrovna jako s snudlema u nosu. Znamená, že ne, ale moje postavička je taková tmavší, ne, možná to bylo jenom tím světlem. Jinak musí se nechat, že má krásný obývák, nebo prostě tam, kde sice bych asi neviděla na tuhletu malou bednu, já mám problémy. Teďka, i když máme velkou televizi a sedím v celku blízko, tak stejně to nevidím. Ježíš, to byl nějaký zvuk klíčů. Jo, to byl taky divný zvuk, jinak všiml jsi, jaký ty má hezkou fotku své dcery nebo vnučky. Možný to je, to nevím. Možná to je naše mamka. Je to možný. My si musíme pomáhat, Vendo. Tak běž, utíkej. My si pomáháme, zase se musíme zbavit té holky, takže běž. Jo, běžím. Musíme se zbavit zase lidí. Rádi prostě chodíme, když jsme tam sami. Běž, ale jo, rychle, a vyskoč a pouštím. Dobrý, tak dvou jsme se zbavili, je to dobrý. Tak doufám, že to takhle půjde i dál, protože jestli ne... Ne, tak... že mi to pustí, ne, že mi to pustí. Čau, holka. Tak čau. Čau, holka. Ty jsi byl chudák. Ježiš, co to je za zvuk? Já nevím, ale mám to extrémně na hlas. Já jako taky. Že... Dobrý, tak prostě dejme pro klíč a pak to stiším. Ale ne... To je jak housle a piano. Je divný. Otvíráme, dobrý. Dávám Ečko, otvírám a snižuju zvuk. To člověk... Já taky. Já to mám na maxu. Já taky. Co to je? Hold, jo, je pravda, že je párkrát se nám to stává. Vendo, pojď na modrej. Já ti tam vodu... Na tenhle jsem nemyslela, vole. Co nám o to vtipný, jak chcípnul, jak jsi doufal. Dobrý, no. Tak jo, tak. Doufat může. Čau! No. Ježiš, my jsme někdy tak škodolíbí. Jo, to jsme teďka až moc, ty kráso. Tak, jo. Dobrý. Ale pardon, prostě chceme hrát sami, mají mít kamarády, aby si to zahráli. To je pravda, no. A nebo asi prostě tak. Hrát něco jinýho. Nemají hrát prostě teamworkový oby, na který potřebujete kamarády. Ano, a nebo prostě najít tam někoho, kdo je sám a zahrát si to s ním. Jo, tak jaký to pro dobro. Tak běž, já ti budu mačkat. Modré, žluté, zelené a červené. Žlutá, dobré. Tak už rovnou můžeš další. No, určitě jsi to řekla špatně. Dobře. Rozhodně jsem to řekla. Tak, špatně. Jsem tu, prosím tě, nejdřív teda modrou koukám. Žlutá. Dobře. Zelená. A pat. Červená. Dobrý. Tyjo, teďka jsem chtěla říct, že nebude malý. No, běžím dál. Běžím dál. Žlutá. Zelená. Červená. Dobrý. A já tě tam easy. Prosím, s těma holkama. Dobře, to jako mi mají pomoct oni, nebo co? No jasný. Pojď rovnou, dělaj, než to půjde ona, jo, dobrý, tak. Dobrý, no, teď už tam není, v klidu, počkej, zelená. Dobrý, hej, mají si pomáhat oni dvě, jo, pokud prostě jsou jelitá a nechápou to, tak je jich problém. Já trošku jako jsem přemýšlel nad tím, jako proč oni tam, jako co oni tam jako dělají, no. Jako... Já nevím, co tam dělali, jo. Tak, ale prostě nahoru. Bíde. My si pomáhat nebudem. Co máš dál? Oranžová. No. Jedeš nahoru, jsem tady. Nahoře, ne, dobrý, stihla jsem to, běž dál, okay. Máme modrou, teďka upřímně mi tam teďka chybí nějaká ta hudba, která tam předtím byla extrémně nahlas, když ona nás tam jenom vlastně jako no, tam vyšila. My jsme si zadali pár totiž na málo a teďko to neslyšíme určitě. Já myslím, že tam žádná hudba jako není, předtím tam taky nebyla, až pak z ničeho nic jako u ní. To je ono. Což si myslím, že jako není příjemný, jo, teďka prostě já tam budu se dávat nějakou hudbu. Jo, takže jako seš líná, chápu. No celku jo, a říkám si, dneska je takový jako obecně celý den, takový divný světlo, takže teďka je to dobrý, jo, promiň, už běžím, oranžová. Si jako myslím. Já jsem si říkala celou dobu, že vlastně mi jakoby moje světlo teďka neto jako nestačí a nevěděla jsem, jak docílit toho, aby byla takhle světla, protože jsem byla taková jako temná furt, promiň, růžová. Dneska je temná, Maky. No a prostě jsem ráda, že jsem už to našla, jak prostě docílit toho hezkého efektu, nebo světlýho efektu, klidně běž dál. Dobře, tak jo, tak já jdu. Žlutá, červená, modrá.
Dobře. Jseš tam zelená, žlutá, červená, modrá. Dobrý. Tak, tak běž. Nudál. Já furt dostat v pozadí slyším neustále jenom, jak někdo bere ty klíče, bože. Jo, to je jediný asi jakože, co tam je v podstatě. Na ty zvuky. Jako jo. Zatím musí se nechat, že ten escape je jako v celku jednoduchý. Až moc možná. Já nevím, mně přijde, že teďka už po druhý, co hrajeme nějaký escape, tak zase tak jako těžký, jo, tady máme fight. Ale babka, to je jako všechno, to bylo tak jako jednoduchý, nebo krátký, mi chcete říct. O, výjimečně nemáme bazuku, což je divný, originální, díky bohu, ale máme nějaký samopal, který prostě držíme jednou rukou, jo, prostě jsme dobrý. A myslím si, že by nám ruka upadla, ale to nevadí. A střílíme jak ohnivý nějaký střely. Vypadá to jako ohnivý, jo, bleskový koule. Ježiš, teďka střílí úplně někam jenom, proč? Ježiš, vás se naštvala, že jsem jí zabil. Já se nedivím. Fakt, já jsem teďka střílela do těch kopců, takže teďka jsem jí utekla a teďka zase střílím do kopců, já nechci střílet. Dobrý, a jo. Vždyť se moc nenaštvala, vždyť se propadla do země. Propadla se do země. Ale jo, propadla se do země. A trošku nechápu, tady ty tři holky, co tady už jsou nějakou tu dobu, tak to jako nezvládají, nebo to tak aspoň asi vypadá. Ne. Jedna holka se i rozpadla, že jí očividně zabila. Vždyť to nebylo nic těžkého, kdyby tam byla, já nevím, ještě druhá, třetí vejvka, budíš. Ale ono to bylo až tak jednoduchý. Možná jsme se... Ne, všude je Josh, okej. Okay. Tak jsme se nikde, Venda, nejseš to ty, že jo? Ano. Seš to ty, jo? Okay. Ano. No, teda ten konec jsem zase nepochopila se tohle, to jsem tady nepochopila, protože lidi dávají a bylo to extrémně jako jednoduchý a lehký a krátký, což je škoda se myslím, mohlo to být delší, mohli jsme si víc pomáhat, ale bohužel bylo to i dost krátký, takže sorry, jestli to prostě bude krátký video, ale co se nedá nic dělat, že jo? Ještě jenom jedna věc mi napadla. No. Když furt neustále máme tady ty obíčka, kde jsou ty babičky, dědečkové, jsou vždycky na konci úplně totálně enormně vysoký, obří, prostě. Byl by celkem fajn, kdyby někdo jednou udělal obíčko, ve kterém by vysvětlil, proč jsou všichni takhle potom najednou takhle všichni naštvaný na tebe a proč jsou najednou vždycky tak obří a proč jdeme zabít. A nebo proč jsou třeba roboti a takhle. No. Proč? Jako to by bylo fajn, že by třeba někdo z toho udělal příběh, že no, takhle najednou zjičují si jim prostě někdo něco podsunul a teď jsou zlí, nebo jo, bylo by to fajn. Jako to je pravda, to je pravda. My jsme tam očividně nahlídaní a oni takhle jsou na nás božkoví. No nevadí, co se dá dělat, hol to asi nezjistíme si myslím, ale to nevadí. My se vidíme u dalšího, snad lepšího, dalšího videjka. Mějte se krásně a čus. Čus.